Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Stejně jako v minulém videu, i dnes se vydáme do historie, tentokrát ale ne až do Ameriky, ale pouze k našim sousedům do Německa. Záhada, o které si budeme v dnešním videu povídat, pochází z majestátních alpských lesů v německé oblasti Bavorsko. Idylická horská scenérie a nedotčená příroda se jeví jako neobvyklé místo pro násilnou vraždu. Přesto v roce 1922 byla jedna tichá usedlost jménem Hinterkaifeck dějištěm jedné z nejbrutálnějších, nejtajemnějších a nejkrvavějších vražd v historii Německa. Hinterkaifeck byla farma postavená někdy v roce 1863, umístěna v lesích mezi bavorskými městy Ingolstadt a Schrobenhausen, asi hodinu jízdy od Mnichova. Farma patřila rodině Gruberových, kterou tvořili manžel Andreas 63 let, jeho manželka Cecílie 72 let, jejich ovdovělá dcera Viktorie Gabrielová 35 let a její dvě děti Cecílie 7 let a Josef 2 roky. Žili v relativní izolaci, jejich farma byla zasazená do lesa vzdáleného asi 1 kilometr od města Gräbern. I přes odlehlost jejich farmy byla dobře zaopatřená rodina v této oblasti dobře známou, i když ne z nejlepších důvodů. Andreas Gruber byl známý jako nepřátelský samotář, a který pravidelně byl svou manželku, ale lidé z města ho neměli moc rádi. Říkalo se také, že nejmladší vnouče, malý 2letý Josef, byl výsledkem incestního vztahu mezi Andreasem a jeho dcerou Viktorií. Andreas byl údajně tak posedlý a zamilovaný do Viktorie, že jí zakázal se znovu vdávat a držel ji pod svou velmi přísnou kontrolou. Obecně byla rodina mrzutá, samotářská a držela se stranou. Jediná, která měla ve městě poměrně dobrou pověst, byla právě Viktorie, která měla pozoruhodně krásný hlas a zpívala v místním kostelním sboru. Na Hinterkaifecku se začaly dít podivné věci už před vraždami, a to konkrétně 6 měsíců před vraždami, kdy se rodinná služebná rozhodla z ničeho nic dát výpověď. Na otázku, proč se tak náhle rozhodla dát výpověď, odpověděla, že slyšela v domě a v jeho okolí divné zvuky a hlasy, stejně tak jako zvuk kroků vycházejících z podkroví. Terorem zasažená služebná byla přesvědčena, že v domě straší a nepřála se tam zůstat ani o chvilku déle. Když se s rodinou loučila, měla údajně úplně bílou tvář. Po jejím odchodu Gruberovi usoudili, že služebná byla jednoduše psychicky narušená. O 6 měsíců později se věci staly ještě bizarnějšími, když v polovině března 1922 Andreas po jedné sněhové bouři prozkoumával svůj majetek a našel podivné stopy ve sněhu vedoucí od lesa až přímo k domu. Děsivé ale bylo to, že nebyly nalezeny vůbec žádné stopy vedoucí od domu zpět do lesa. Andreas byl samozřejmě znepokojen tím, že by se v jeho domě mohl skrývat potenciálně nebezpečný vetřelec, a tak velmi důkladně prohledal celé stavení, celou farmu, dokonce i stodolu a kůlnu na nářadí, ale nenašel už vůbec žádné známky těchto tajemných stop ani žádné známky po nějakém vetřelci. Téže noci probudili Andrease podivné, nevysvětlitelné zvuky vycházející z podkroví. Samozřejmě si vzpomněl, co říkala služebná, která od nich odešla, a vydal se do podkroví to zkontrolovat, ale nenašel tam nikoho, kdo by se tam skrýval. Spokojen s tím, že v podkroví nikdo není, ale samozřejmě stále znepokojen, se Andreas vrátil zpět do postele, jen aby se druhý den ráno vzbudil a našel na verandě ležet mnichovské noviny, které nikdo z rodiny nikdy předtím neviděl. Andreas si nevzpomínal, že by někdy takové noviny koupil, a zpočátku si myslel, že je tam jednoduše vytratil pošťák, nicméně to se nemohlo stát, protože nikdo z okolí nebyl ve skutečnosti přihlášen k odběru těchto novin. Nedlouho poté, 30. března 1922, se ztratila sada klíčů od domu a nikde ji nebylo možné najít. Při hledání klíčů také Andreas zjistil, že zámek na kůlně na nářadí je rozbitý. Ačkoliv o těchto podivnostech Andreas řekl hned několika lidem ve svém okolí, odmítl přijmout jakoukoliv pomoc a
Žádné detaily nebyly sděleny policii. Jedna školní kamarádka 7leté Cecílie také vypověděla, že jí Cecílie řekla o tom, že její matka Viktorie utekla noc před vraždami po násilné hádce z farmy, aby pak za několik hodin později byla nalezena v lese. Žádné detaily o této hádce ale nejsou známé. V pátek 31. května 1922 odpoledne přichází na statek také nová služebná jménem Marie Baumgartnerová, aby nahradila předchozí služebnou, která uprchla v panice o 6 měsíců dříve. Marina sestra ji na statek doprovodila, ale po krátkém pobytu farmu opět opustila a z největší pravděpodobností byla poslední, která viděla obyvatele statku naživu. Nepočítáme-li vraha samozřejmě. 1. dubna dorazili na statek prodejci kávy Hans a Eduard Širovský, aby přijali objednávku od rodiny Gruberových. Když někdo nereagoval na jejich klepání na dveře a na okno, tak obešli dvůr, ale nikoho z rodiny nenašli. Než se rozhodli odejít, všimli si pouze toho, že dveře od kůlny na nářadí jsou otevřené. 4. dubna se na statek vydal mechanik Albert Hofner, aby opravil motor od sekačky. Uvedl, že nikoho z rodiny neviděl a slyšel pouze zvuky hospodářských zvířat a štěkot psa ze stodoly. Po hodinovém čekání se rozhodl zahájit tu opravu, kterou dokončil přibližně za 4,5 hodiny. 4. dubna se začali už lidé z města o Gruberovi obávat. Nikdo je už několik dní neviděl a starší z vnoučat, 7letá Cecílie, se nedostavila do školy. Nevysunutá pošta Gruberových se hromadila na poště a nikdo z rodiny se také nedostavil na nedělní mši v kostele, což bylo zejména pro Viktorii velmi neobvyklé. Měla ve sboru poměrně vysoké postavení a jednoduše se nestávalo, že by zmeškala mši a vystoupení sboru. Kolem 3:30 poslal místní obyvatel Lorenz Schlittenbauer své 2 syny na Hinterkaifeck, aby se pokusili s rodinou navázat nějaký kontakt. Když se vrátili s tím, že nikoho z rodiny na statku neviděli, zamířil tam ještě ten samý den Schlittenbauer s dalšími 2 muži. Po příjezdu na statek se snažili na rodinu dovolat, ale nikdo na jejich volání nereagoval. Po předběžné kontrole venkovní části farmy nenašli žádné stopy po rodině a celé místo mělo děsivě tichou atmosféru. Rozhodli se tedy nahlédnout do stodoly a po otevření dveří se jim naskytl příšerný pohled. V kaluži krve ležela těla Andrease, jeho manželky, dcery Viktorie a vnučky Cecílie. Zvláštní bylo, že jejich těla byla pečlivě naskládána na sebe a zakrytá senem. Těšená pátrací skupina hledala ostatní členy rodiny a našla je uvnitř statku. Vnuk Josef byl nalezen mrtvý ve své postýlce v ložnici své matky a služebná byla také nalezena mrtvá ve svém pokoji. Celkem 6 lidí, všech 5 členů rodiny Gruberových plus služebná, bylo chladnokrevně brutálně zabito. Obyvatelé města samozřejmě okamžitě zavolali policii a během několika hodin na místo dorazil inspektor Georg Reingruber z mnichovské policie a jeho kolegové, aby vyšetřili tyto vraždy. V počátečním vyšetřování zbrzdil počet lidí, kteří se pohybovali na místě činu, pohybovali s předměty i s těly, dokonce na statku vařili a jedli jídlo v kuchyni. Předběžné pitvy provedené na tělech ukázaly, že všechny oběti byly zabity ránou do hlavy, která byla provedena krumpáčem. Viktorino tělo ukazovalo známky škrcení, ale nepovažovalo se to za příčinu smrti. Pachateli se tedy usuzovalo, že je velmi zběhlý v práci s krumpáčem, protože všechny rány byly přesné a sebevědomě provedené, přičemž na každé mrtvole byla patrná pouze jedna rozhodná rána a žádná další zranění na těle. Předpokládalo se, že všechny oběti, kromě jedné, okamžitě zemřely. Výjimkou byla vnučka Cecílie, která podle všeho žila ještě několik hodin po tom prvním úderu do hlavy a z hlavy jí někdo vytrhal chomáče vlasů. Mohl to udělat buď vrah nebo ona sama. Lebky obětí byly po pitvě odstraněny a poslány do Mnichova, kde měly být dále zkoumány. Většina obětí byla oblečena v ložním prádle, kromě Viktorie a Cecílie, které byly oblečené v běžném oblečení. To plus skutečnost, že malý Josef byl zabit ve své postýlce a služebná Marie byla zabita ve svém pokoji, ukazovalo na fakt, že vraždy byly spáchány
někdy večer, v době, kdy se všichni ukládali ke spaní. Vyšetřování místa činu vedlo policii k závěru, že někdo nalákal Andrease Grubera, jeho manželku, jeho dceru a jeho vnučku do stodoly, aby je tam zabil krumpáčem a pak vstoupil dovnitř do domu, aby své hrůzné dílo dokončil zabitím malého Josefa a služebné Marie. Věřilo se, že Viktorie a Cecílie byly pravděpodobně první, které přišli do stodoly a byly napadeny právě proto, že na sobě neměli oblečení na spaní, když šli ven do stodoly vyšetřovat cokoliv, co je do té stodoly mělo přilákat. V inspekčním záznamu soudní komise bylo poznamenáno, že oběti byly do stodoly přilákány pravděpodobně nějakým neklidem, který rozrušil zvířata a ty pak vydávaly nejrůznější zvuky. Nicméně pozdější pokus ukázal, že pokud ve stodole vykřikne člověk, tak to v obytné části není slyšet a předpokládám, že křik člověka je stejně hlasitý, ne-li hlasitější než zvuky zvířat. Co je do stodoly přilákalo, tedy zůstává záhadou. Policie si také všimla jednoho detailu a to, že všechna těla byla nějakým způsobem zakrytá. Těla ve stodole byla přikrytá senem, služebná Marie byla přikrytá prostěradlem a malý Josef byl přikrytý jednou z matčných sukní. Další analýza těl přinesla velmi neobvyklé zjištění. Datum smrti bylo stanoveno už na pátek 31. března 1922. V noci počinu, 3 dny před objevením těl, kolem statku náhodně procházel řemeslník Michael Black. Ten vypověděl, že na statku někdo zahříval pec. Ten někdo se k němu měl údajně přiblížit s lucernou a oslepit ho, načež Black narychlo pokračoval v cestě. Black si také všiml, že ten kouř z pece měl nechutný zápach. Jeho výpověď ale nebyla nějak ověřována a také neproběhlo žádné vyšetřování, aby se zjistilo, co se tu noc v peci pálilo. 1. dubna ve 3 hodiny ráno viděl farmář a řezník Simon Reislander na okraji lesa 2 neznámé postavy. Když ho cizí lidé uviděli, rychle se otočili směrem k lesu, aby jim nebylo vidět do tváře. Později, když se Simon doslechl o vraždách na Hinterkaifeku, uvědomil si, že je klidně možné, že s nimi mají něco společného právě tito cizinci. Při nalezení těl byly také v domě nalezeny známky toho, že tam někdo velmi nedávno jedl. Konkrétně někdo v kuchyni snědl celou zásobu chleba a ve spíži ukrajoval maso a také se zdálo, že v jedné z postelí někdo nedávno spal. Kromě toho se zjistilo, že dobytek nebyl nějak zanedbaný a nedávno se krmil, což bylo velmi zvláštní, protože všichni, kteří se o dobytek obvykle starali, byli už několik dní mrtví. Ve skutečnosti nebylo žádnému zvířeti na statku nijak ublíženo. Pes, kterého našli štěkajícího ve stodole, byl v té stodole uvázaný pravděpodobně tím, kdo zabil celou rodinu. Byl otřesený, ale jinak byl zdravý. Tato zjištění vyšetřovatele poměrně zmátla, protože to naznačovalo, že kdokoliv, kdo zabil rodinu, odvedl tenhle hrůzný čin a poté se na statku choval ještě několik dní jako doma, krmil dobytek, jedl, přespával a až potom místo činu opustil. Proč by to někdo ale dělal? To nikdo nevěděl. V polovině května 1927 prý jakýsi cizinec zastavil jednoho obyvatele Weindhofenu, aby se ho zeptal právě na tyto vraždy. Pak vykřikl, že je vrahem, otočil se a utekl do lesa. Tento cizinec ale nebyl nikdy identifikován. Policie se samozřejmě snažila najít motiv, který by kohokoliv vedl k tak ohavnému činu. Nejprve se předpokládalo, že motivem musela být jednoduchá loupež. Konec konců Gruberovi byly velmi bohatá rodina a nebylo neobvyklé, že se v této oblasti vyskytovali různí zloději a tuláci. Nicméně, ačkoliv nějaké papírové peníze zmizely, většina cenností a šperků zůstaly na svém místě nedotčené. Je jasné, že kdokoliv, kdo přijde loupit a na statku se zdrží ještě několik dní po vraždách, by tyto cennosti určitě objevil. Překvapivým zjištěním byl také fakt, že Viktorie před několika týdny vyprázdnila svůj bankovní účet a dala 700 zlatých marek jako dar svému kostelu za něco, co označila misijní prací, ale zbytek jejich peněz nebyl nalezen. Už ale nebylo zjištěno, zda to má vůbec nějakou spojitost s vraždami a tak to zůstává jen takovým zajímavým detailem.
Bez jasného motivu začala policie dávat dohromady seznam podezřelých a začali uvažovat nad tím, že by se mohlo jednat o zločin z vášně. Podezření padlo na muže jménem Lorenz Schlittenbauer. Ten samý Lorenz, co se tak usilovně snažil najít rodinu Gruberových. Krátce po smrti jeho první manželky v roce 1918 se předpokládalo, že má Lorenz vztah právě s Viktorií Gabrielovou a že je dokonce otcem dvouletého Josefa. Tedy to, že je Lorenz synem Josefa, se nepředpokládalo, to se vědělo. Viktorie až do své smrti tvrdila, že Josef je synem právě Lorence. Lorenz byl v počátcích vyšetřování podezíraný místními obyvateli právě díky několika jeho podezřelým činům hned po objevení těl. Když Lorenz a jeho přátelé přišli na statek hledat rodinu, tak museli vylomit zámek do stodoly, protože všechny dveře byly zamčené. Okamžitě po nalezení 4 těl ve stodole, ale Lorenz zřejmě klíčem odemkl přední dveře a podezřele vstoupil do domu sám. Klíče k domu, pokud si pamatujete, zmizely několik dní před vraždami, i když je samozřejmě možné, že Lorenz jako soused nebo jako potenciální milenec Viktorie ty klíče dostal. Když se jeho společníci zeptali, proč šel do domu sám, když nebylo jasné, zda se tam třeba nevyskytuje ještě vrah, tak Lorenz uvedl, že šel do domu hledat svého syna Josefa. Také je známo, že Lorenz na místě činu pohyboval s těly, což mohlo potenciálně ohrozit vyšetřování. I další podivné detaily ukazovaly na zapojení Lorence do vražd. Po objevení těl si lidé, kteří na statek dorazili, všimli, že pes uvázaný ve stodole měl vůči Lorencovi podivný odpor a hodně na něj štěkal prakticky po celou dobu, co tam Lorenz byl. Kromě toho jeden svědek popsal, že Lorenz nebyl z pohledu na zkrvavená těla nějak rozhozen a byl schopen ta těla odkrýt bez známek jakéhokoliv znechucení. Kromě tohoto zvláštního klidu tváří tvář se smrtí, Lorenz také prokázal velmi dobré znalosti celého statku a byl schopen se tam bez námahy pohybovat, jako by tam trávil spoustu času, což by se ale samozřejmě dalo také vysvětlit jeho údajnou aférkou s Viktorií, předpokládáme-li, že ji na statku často navštěvoval. Viktorie tedy tvrdila, že Lorenz je Josefův otec, nicméně protože si všichni v okolí mysleli, že Josef je výsledkem incestu mezi Andreasem a Viktorií, tak se klidně mohlo stát, že Lorenz zaútočil ve vzteku, protože žárlil. Mohl ale také zaútočit proto, aby se vyhnul placení výživného, protože později vyšlo najevo, že Viktorie nebyla daleko od toho, aby na Lorence podala žalobu právě za neplacení výživného na jeho údajného syna. V době vražd byl také Lorenz už znovu ženatý a se svou novou manželkou přivedl na svět další dítě, které ale zemřelo ve velmi mladém věku. Takže pomyšlení na to, že by měl platit výživné na dítě, které ani nemuselo být jeho, když jeho vlastní dítě zemřelo, ho velmi jednoduše mohlo dohnat k násilí. Lorenz byl policií důkladně vyslýchán, nicméně nakonec neměli dostatek důkazů, aby ho s tímto činem spojili, takže Lorenz nebyl nikdy zatčen a usvědčen z těchto vražd. Po mnoho let poté na Lorenzovi viselo podezření místních pro jeho podivné komentáře, které podle některých naznačovaly, že o těchto činech ví věci, které by mohl vědět pouze vrah. V roce 1925 byl Lorenz viděn, jak prozkoumává pozůstatky zbořeného statku na Hinterkaifeku. Na otázku, proč tam byl, tehdy Lorenz mimo jiné odpověděl, že vrahovi k pohřbení těl ve stodole zabránila zamrzlá půda. To bylo považováno za důkaz toho, že Lorenz měl důvěrné znalosti o stavu půdy v době vražd. Nicméně také to mohl vědět jednoduše proto, že žil ve stejné oblasti a jako statkář měl znalosti o stavu půdy. Před svou smrtí v roce 1941 podal Lorenz hned několik žalob za pomluvu na osoby, které ho označili jako vraha na Hinterkaifeku, a všechny tyto žaloby také vyhrál. V roce 1951 jistá Krecenia Majerová na své smrtelné postele tvrdila, že vraždy na Hinterkaifeku mají na svědomí její dva bratři, Adolf a Anton Gampovi. Výsledkem bylo, že Anton Gamp byl vzat do policejní vazby, ale Adolf zemřel již v roce 1944. Po krátké době byl však Anton opět propuštěn a v roce 1954 byl případ proti němu úplně zastaven, protože mu nebylo prokázáno, že se na trestném činu jakkoliv
podílel. V roce 1971 napsala žena jménem Teresa T. dopis s odvoláním na události v jejím mládí. Ve 12 letech byla svědkem toho, jak její matku přišla navštívit matka bratrů Karla a Andrease S. Žena tvrdila, že její synové ze Saddlebergu byli vrahové na Hinterkaifeku. Jejich matka během rozhovoru mimo jiné uvedla, že Andreas litoval toho, že přišel o svůj kapesní nůž. Když byl totiž statek v roce 1923 zbourán, tak byly nalezeny další důkazy. Krumpáč schovaný v podkroví a kapesní nůž v seně ve stodole. Nikdy se nezjistilo, komu nůž skutečně patřil, ale klidně mohl patřit i jedné z obětí. Crescence Riegerová, bývalá služebná z Hinterkaifeku, si byla dokonce jistá, že tento kapesní nůž už v době své služby na statku viděla. Bratři Karl a Andreas S. nikdy nebyli oficiálně spojeni s vraždami. Bývalá služebná Crescence Riegerová pracovala na Hinterkaifeku od listopadu 1920 do září 1921. Měla podezření, že vraždy spáchali bratři Anton a Karl Bichlerovi. Anton Bichler pomáhal na Hinterkaifeku se sklizní brambor a znal prostory statku velmi dobře. Riegerová řekla, že s ní Bichler velmi často mluvil o rodině Gruberových. Anton dokonce údajně prohlásil, že by rodina měla být mrtvá. Služka navíc vypověděla, že jednou v noci mluvila přes okno s nějakým cizincem. Riegerová věřila, že to byl Karl Bichler, bratr Antona. Myslela si, že Anton a Karl Bichlerovi mohli vraždy spáchat společně s Georgem Sieglem, který na Hinterkaifeku také pracoval a věděl o rodinném majetku. Siegel se údajně na statek vloupal v listopadu 1920 a ukradl nějaké věci, přestože on něco takového popírá. Ovšem přiznal, že při práci na Hinterkaifeku vyřezal rukojeť vražedné zbraně a věděl, že rodina tento krumpáč ukládá do chodby ve stodole. Podle prohlášení Crescence Riegerové byli také podezřelí bratři Talerovi. Bratři již před spácháním tohoto trestného činu spáchali v oblasti několik malých loupeží. Riegerová řekla, že Josef Thaler jednou v noci stál u jejího okna a ptal se jí na rodinu. Ona mu však na tyto otázky neodpověděla. V rozhovoru Josef Thaler uvedl, že ví, jaký člen rodiny spí v jakém pokoji, a také uvedl, že ví, že mají hodně peněz. Během jejich rozhovoru si také Riegerová všimla, že poblíž stojí další osoba. Podle jejího prohlášení Josef Thaler a ten další cizinec často hleděli směrem ke kůlně na nářadí. Poslední kapitola knihy The Man from the Train, tedy Muž z vlaku z roku 2017 od Billa Jamese a jeho dcery Rachel McCarthy Jamesové, stručně pojednává právě o vraždách z Hinterkaifeku. Autoři vysvětlují možnost, že německé vraždy mohl spáchat Paul Miller, sériový vrah, o kterém se autoři domnívají, že zabil hned několik rodin ve Spojených státech mezi lety 1898 až 1912, podobným způsobem jako právě na Hinterkaifeku. Vraždy připisované Millerovi byly podle všeho náhodné noční útoky na domy v blízkosti malých měst, kterými procházela železnice. Při těchto útocích byly celé rodiny zabité tupým koncem sekery. Útoky byly pravděpodobně motivovány sadistickou a nekrofilní zálibou k mladým dívkám. Jejich motivem nebyla loupež. Autoři mají podezření, že Miller, který je v současných médiích popisován jako německý přistěhovalec, mohl z USA odejít do své vlasti poté, co si soukromí vyšetřovatelé a novináři začali všímat a psát o podobnostech těchto rodinných vražd napříč státy po brutální vraždě 2 rodin během jedné noci v roce 1912 v Kolorádu a podobné vraždě rodiny několik týdnů poté několik set mil daleko v sousedním Kansasu. Autoři knihy uvádějí, že není vůbec jisté, že Miller byl i vrahem na Hinterkaifeku, ale dochází k závěru, že neexistuje skutečný důvod se domnívat, že by to on být nemohl. Bez ohledu na to, kdo vraždy skutečně spáchal, je kolem tohoto případu mnoho nevysvětlených detailů. Proč se pachatel tak dlouho skrýval na farmě, než odešel? Stopy a zvuky z podkroví jistě patřily vrahovi, ale tyto události se staly dlouho před vraždami. Pokud by původní služebná, která odešla z důvodu strašení, skutečně slyšela vraha, pak by to znamenalo, že se viník skrýval na pozemku už 6 měsíců před vraždami. Proč by navíc vrah zůstal téměř týden po vraždách? Spal tam, jedl tam, krmil dobytek? Jaký účel to mohlo mít? To už se asi nikdy nedozvíme. Těla 6 obětí byla nakonec pohřbena na hřbitově ve Windhofenu bez jejich hlav.
protože ty byly poslány do Mnichova na analýzu a nikdy nebyly vráceny. Předpokládá se, že libky se ztratily někdy během chaosu druhé světové války a nikdo dodnes neví, co se s nimi stalo, což je jen další nevysvětlenou záhadou tohoto případu. Vedle 6 bezhlavých těl je také památník. Vyšetřování vražd na Hinterkaifeku trvalo roky a bylo vyslýcháno více jak 100 podezřelých, ale policie si nikdy nepřiblížila k vyřešení této záhady. Případ se stal jednou z nejdéle trvajících nevyřešených záhad Německa. Dodnes nebyl za tyto zločiny zadržen jediný podezřelý. Policie byla tak zoufalá, že v jednu chvíli dokonce najala jasnovidce, aby se pokusil něco vyčíst z lebek obětí, ale bez úspěchu. V průběhu let se záhadné vraždy staly úrodnou půdou pro amatérské vyšetřovatele a detektivy, aby debatovali a rozebírali tento případ a snažili se najít řešení. Bylo předloženo mnoho teorií, od racionálních až po úplně šílené. Jedna teorie byla, že rodinu zabil Viktorin bývalý manžel Karl Gabriel. Přestože byl údajně zabit ve francouzském Arrasu útokem granátu v prosinci 1914 během první světové války, jeho tělo nikdy nebylo nalezeno a pohřbeno a spekulovalo se, že se pro svou ženu vrátil. Po skončení druhé světové války váleční zajatci z oblasti Schrobenhausenu, kteří byli předčasně propuštěni ze sovětského zajetí, tvrdili, že byli posláni domů německy mluvícím sovětským důstojníkem, který tvrdil, že je vrahem z Hinterkaifeku. Někteří z těchto mužů ale později změnili svá prohlášení, což samozřejmě snižuje jejich důvěryhodnost. Mnoho lidí se domnívalo, že tímto sovětským důstojníkem může být právě Karl Gabriel. Protože se objevili lidi, kteří tvrdili, že Karla viděli po jeho údajné smrti a vypověděli, že mluvil o tom, že chce odejít do Ruska. Spekulovalo se o tom, že Karl nafingoval svoji smrt, aby se osvobodil od své ženy, nicméně později si to rozmyslel a vrátil se pro ní. Když se ale doslechl o incestním vztahu Viktorie a Andrease a o vztahu, který Viktorie měla s Lorencem Schlittenbauerem, mohl se naštvat a mohlo ho to dohnat až k násilí a k tomu, aby zabil celou rodinu ve zločinu zvláštně. Faktem je, že Viktorie porodila nejmladšího syna Josefa nelegitimně za nepřítomnosti svého manžela. Nicméně tato teorie zůstává stále jen teorií. Jiní poukázali na zdánlivě nadpřirozené prvky tohoto případu, jako jsou tvrzení bývalé služebné o tom, že na statku straší, stejně jako podivné zvuky, které slyšel sám Gruber, záhadné noviny a nevysvětlené stopy ve sněhu. Ve světle těchto detailů existují lidé, kteří se domnívají, že viníkem nebyl vůbec žádný muž, ale spíše nějaký druh pomstychtivé nadpřirozené síly, která se zaměřila na rodinu. Záhadný případ klade tolik nezodpovězených otázek a nevysvětlitelných záhad a dodnes není nijak blíže k vyřešení, než tomu bylo v roce 1922. Mnichovské policejní oddělení příležitostně tento případ znovu otevřelo. Učinilo tak v letech 1996 a znovu v roce 2007, ale ani v jednom případě nenarazilo na nic jiného než na další slepé uličky. Policie uvedla, že je pravděpodobné, že případ nebude nikdy vyřešen, protože už uplynulo tolik let, důkazů je málo nebo se v průběhu let ztratili, svědci a podezřelí zemřeli a protože vyšetřovací techniky té doby byly docela primitivní, což vede k neúplným záznamům a důkazům. To ale amatérským detektivům nezabrání v debatování a snažení se a diskuze o těchto vraždách budou pravděpodobně pokračovat po mnoho dalších let. V Německu se případ vražd na Hinterkaifeku stal legendárním a je předmětem mnoha filmů a knih. Samotná farma je už dávno pryč, protože ji po vraždách a následném vyšetřování v roce 1923 zbořili místní vesničané, kterým se nelíbilo, že ve svém okolí mají stále takovou připomínku smrti a hrůzy. Na místě statku dnes stojí památník. To je ode mě dnes všechno. Určitě mi dejte vědět do komentářů na stranu, jaké teorie si přikláníte vy, případně pokud máte nějakou svoji vlastní teorii a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!